beautiful. Michael, happy birthday. Thank you. Yada promised me to sing for you, but he's It's very bad now. That's fine. Tak. Tak jdem na to. Jo. Tak jo. Tak já mu dám dárek. Tak. Počkej, si jenom brejle, ale aby tam jsem si je dala. Ale vysvětli Majkovi, že to je stará srbská píseň, Ano. kterou přivezli český vojáci po první světové válce. To možná Mike to zná. Because já sing for you. Your birthday. Živio, Do you know it? živio, do you know it? No. Mnoga léta, živio. Mnoga léta, živio. It is It is Wow. Serbian song. Okay. Who bring it after second War. first War. war. Like small present for you. Thank you. A máme taky českou píseň. Vy máte narozeniny, my máme přání jediný. Hodně štěstí, zdraví. Jen to jediný. Co? Jen to jediný. Tak a teď ještě s tebou, pojď, ještě s tebou, Majko. Ah, With Okay. you, selfie.